Takže čau ti lidi, já zdravím vás při dalším sekundárovém videjku, vlogu, kde budu tři nejtrapnější situace Saguara. Idem k němu, aby nám ukázal tu nejtrapnější situaci z dnešného dňa. Takže čau ti lidi, já zdravím. Takže tu je druhá situace. Já jsem tam. A třetí nejtrapnější situace je tu přítomného Saguara. Toto páni, radši neskúšajte. Dobra, to neskúšajte. Hovoril jsem. Co? A kdo on?